Vážení posluchači, pomalu, ale jistě se blíží konec roku. Stíháte? Dotáhnout pracovní úkoly, udělat uzávěrky. V prosinci už se toho přece moc nestihne. Nakoupit dárky, udělat úklidy, objet co nejvíc adventních koncertů. Dojdou všechny objednávky z e-shopu včas? Nastává doba největšího vytížení obchodníků. Jak dlouho budeme čekat? Hlavně si ověřte garanci dodání do Vánoc. Umíme čekat. Sám na sobě jsem si uvědomil, že mě současný způsob života odnaučil čekání. Když se na objednávku čeká déle než je obvyklé, jsme naštvaní. Vychutnáme si negativní recenzi a z prodejce se stane nevěrohodný obchodník. Může být v čekání i něco pozitivního? Bible říká v Žalmu 37:7: Stiš se před Hospodinem a čekej na něj. Nevzrušuj se kvůli tomu, kdo jde úspěšně svou cestou, nad tím, kdo strojí pikle. Stiš se a čekej na něj. Bůh nás učí čekat. Často na Boha chrlíme své modlitby, prosby, přání, očekávání. A když ihned neodpovídá, ztrácíme víru v to, že nás slyší. Nebo že mu na nás záleží. Zařadíme jej do seznamu nevěrohodných obchodníků s negativní recenzí. Bible nám negarantuje splnění našich přání a prozeb do Vánoc. Nejde o proces co nejrychlejšího uspokojení jedním z dalších produktů, který nás za chvíli zase přestane bavit. Bůh nás zve do čekání. Proces čekání a stišení se od všech rušivých vlivů, které nás vzrušují a rozrušují, může být tím nejlepším časem setkání s živým Bohem, ve kterém zaslechneme jeho hlas a ujištění. Mám tě rád. Už jsem ti dal všechno. Dal jsem ti to nejcennější, co mám. Teď bych tě jen rád obejmul, podíval se ti do očí a trpělivě spolu s tebou snášel tvoji bolest, trápení i radosti. To je můj Bůh, který se s námi chce setkávat v čekání i v letošním adventu. Výsledkem tohoto setkání s Hospodinem je, že se nemusíme vzrušovat. Ani kvůli těm, kterým se daří lépe než nám, ani kvůli těm, kteří kují pikle. Jak často se vzrušujete, vytočíte, rozžavíte do běla při sledování médií, politika, diskuze na sociálních sítích, světové i lokální problémy. To všechno nás často vzrušuje a nedává nám spát. Dnešní žalm nám říká: nevzrušuj se. Ani kvůli těm úspěšným, ani kvůli těm podvodníkům. Přeji vám, milí posluchači, ať si v nadcházející době dlouhých večerů najdete čas na stišení, zastavení a naslouchání. Ať objevíte nový rozměr čekání. Čekání, které může být příjemné a ve kterém se setkáte s tím, kdo vám nejlépe rozumí. Čekání, ve kterém si dovolíte odložit svůj hněv, rozhořčení, starosti a vzrušení. A zažijete setkání s tím, který vám dal všecko a touží potom, až k němu natáhnete své ruce. Tak jako dítě, které chce pochovat v náručí svého otce.